Dobrý den, přátelé. Já vás zdravím z Prahy, z části Košíře a vítám vás u další epizody Filmového turisty. Tentokrát je to film, který jste si opravdu hodně psali a přáli jste si, abych jej do konce roku ideálně na Vánoce natočil. Je to film z roku 1999, velice populární česká filmová komedie a tento film si myslím, že si většina z vás pustí na Štědrý večer a velice rychle se stal již takovou klasikou, kultovním filmem, bez kterého si neumíme Vánoce představit. Myslím si, že už na základě těchto nápovědí jste poznali, že je to film Pelíšky, tak jdeme na to. Přátelé, se nacházím v ulici Schodová, tady v Praze, a je to velice důležitá filmová lokace, velice důležitá lokalita pro následující záběry. To znamená, musíme to tady prozkoumat víc podrobně, protože natáčelo se tady opravdu dost scén. Když se podíváte tady za mnou, tak rozhodně tohleto schodiště, to je důležitý, tomu se budeme za chviličku věnovat, a zároveň tady taky ta vila, protože to jsou, bych řekl, jedny z nejdůležitějších lokalit dnešního videa. Na to se podíváme za chviličku, ještě než se do toho pustíme, nezapomeňte tady dole dát odběr, pokud sledujete moje videa pravidelně a líbí se vám, tak budu skutečně rád. A jestli se vám i tohleto video líbí, nezapomeňte dát like, nebo mi napište komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo, co by se dalo zlepšit, anebo jakému filmu se mám věnovat příště. V této ulici nejsem poprvé a jak za chviličku uvidíte, tak byl jsem tady, když byl v Praze sníh, podařilo se mi zachytit nějakou tu zimní vánoční atmosféru podobnou, jako tomu bylo ve filmu. Musel jsem se sem ještě vrátit, protože jedna důležitá lokalita mi vypadla a když jsem tady minule natáčel, tak už nebylo světlo, rychle se setmělo. Takže jsem tady ještě jednou, proto v tomto filmu uvidíte záběry takto bez sněhu i se sněhem, protože jsem to natáčel na dvakrát. Film Pelíšky byl natočen v roce 1999, je samozřejmě zasazen do jiné doby, to asi všichni víte, nebo všichni to víme, protože jsme ten film asi viděli nesčetněkrát a i letošní Vánoce asi jej rozhodně pustím, nevím jak vy, napište mi případně do komentáře. Režisérem filmu byl Jan Hřebejk, jedná se o jeden z jeho nejúspěšnějších filmů a s filmem jsou spojena jména jako Jiří Kodet, Simona Stašová, Miroslav Donutil a nebo třeba Eva Holubová. Přímo v této lokalitě tady, v ulici Schodová, se opravdu natáčelo hodně scén, jak jsem říkal, za chviličku se na to všechno podíváme dopodrobna. A těch lokalit, které se ve filmu nachází, je z blízkého okolí hned několik. Je to ideální místo zase, nebo ideální typ na procházku, pokud si to hezky spojíte, tak se to dá stihnout třeba během jednoho odpoledne, budete-li mít chuť, třeba mezi svátky, anebo kdykoliv jindy, můžete si udělat příjemnou filmovou procházku. Úplně první filmové místo je přímo tady za mnou, jsou to ty schody. Je to záběr, který je ve filmu, když si jej najdete 1 hodina 22 minuta, kde pan Kodet jde po těchto schodech. Když jsem to tady prozkoumával, tak to místo je takřka úplně identické. Zábradlí mi připadá, že je stejné. To schodiště se taky moc nezměnilo, akorát barva toho zábradlí je jiná a ten záběr nebyl natáčen v zimě. Nedá se nic dělat, já jsem tady teď v zimě, takhle v prosinci, ale myslím si, že je zase super, že ten záběr se mi podařilo najít. A ta atmosféra toho místa je tady takřka identická jako ve filmu. Tak se na to pojďme podívat. Přibližně nějak takto ten záběr ve filmu vypadá. Tady na té straně, tady šel pan Kodet. Podívejte se, to zábradlí je vlastně pořád stejné, akorát má jinou barvu. A to místo se taky moc nezměnilo. Ako mladé děvče, už je to za nami. Další místo, na které se společně podíváme, tak je ulice Píseckého. Je to kousek od Schodové ulice, dojdete sem asi za 3 nebo 4 minuty a je to vlastně bydliště Evy. To znamená, ve filmu je to tato bytovka, kterou vidíte za mnou, zároveň i před ní se natáčela řada scén. Tady třeba, jak já teď zrovna jdu, tak je scéna ve filmu, myslím si, že je to hodina
a 21. minuta. Uděláme si samozřejmě zase prostřih, odkud ten policista nebo příslušník SNB, nebo jak bychom to správně nazvali, tak odchází a jde právě touto uličkou. Pojďme se na to podívat. Nějak takto by mohl vypadat ten záběr, který známe z filmu. Samozřejmě si to hned srovnáme. Podívejte se, vypadá to tu zase velice podobně, ale já jsem tady v zimě, takže nám trošku chybí ta letní atmosféra, která je v tom filmu zachycena. Mami, no, že už nebudeme psát ty inzeráty. Nebudeme. Ve 12. minutě filmu také vidíme celkový záběr na ten činžák, který je za mnou, kde bydlí Eva, kam také míří za ní, tedy pan učitel, nebo chcete-li Jaroslav Dušek, který tam nesl ty vánoční dárky a pospíchal na toaletu. Tam je tedy celkově vidět, jak ten činžák vypadá teď. Já jsem se to tady pořádně tedy prohlídnul. Musím říct, že vypadá skoro stejně. Opět další místo, ze kterého mám radost. Je samozřejmě vidět, že prošel nějakou, nechci říct vyloženě rekonstrukcí, ale modernizací. To znamená, nevypadá tak rozpadlé, jako tomu bylo ve filmu. Ale to místo tady bezpečně poznáte a pořád to má tu správnou filmovou atmosféru. Tak se pojďme podívat na to, jak to tady teď skutečně vypadá. V té 12. minutě filmu máme přibližně nějak asi takhle ten záběr na celý ten činžovní dům. Samozřejmě můžete teď vidět, že je tady živý plot, nebo jsou tady tyhle ty keře, které ve filmu nebyly. To trošku mění ten samotný výhled na ten dům, ale jinak to tu vypadá velice podobně. Ještě vám to tady ukážu, jak to vypadá, když se dostaneme přímo ke vchodu. Podívejte se na to. Hned vedle jsou další činžovní domy. Tady je ta ulička, kudy přicházel příslušník SNB, který šel na rande. A tady jsou vlastně další domy. Dá se tady takhle vlastně jít. Tady na těch schodech stála Eva Holubová s Péťou, když odcházel právě ten policista. A tohle je ta ulička, hlavní přístupová cesta z ulice. Láska, to je nemoc zlá. Musím říct, že já jsem si myslel původně, že se ty scény natáčely na Praze 6. Pořád jsem si myslel, že to bude někde v okolí třeba Hanspaulky. Já sám jsem tam pár let bydlel, takže jsem si říkal, škoda, že když jsem tam tenkrát bydlel, že jsem se tam nedošel podívat. No ale až když jsem se začal zajímat o ta filmová místa tady z Pelíšku, tak jsem zjistil, že je to úplně v jiné části Prahy. No a já jsem v podstatě na místě. Podívejte se, tady za mnou si myslím, že je řada takhle tady těch scén, které asi poznáváte. Tady se ještě podívejte dolů na to panorama. Já samozřejmě udělám scény takové, abychom je mohli zase srovnat s filmem. Ale teď se chci podělit o ty dojmy, které mám. Musím říct, že je to tady tomu filmu víc podobné, než bych asi očekával po tolika letech. Také jsem se snažil vystihnout dobu, kdy bude alespoň trochu sněhu. Asi všichni víme, že v Praze toho sněhu přes rok nebývá tolik. A myslím, že se mi to povedlo. Sníh sice během dalších dnů postupně asi bude odtávat, ale jsem rád, že se mi podaří zachytit alespoň trošku té vánoční a zimní atmosféry a porovnat to s filmovými scénami. To ještě rostla v javorovém lese. To dřevo hrál a já už trnul. Pozvi nahoru.
hvězdy nahoru. Ty voletáři všech zemí, vylište si... Ach. Byly Vánoce 1967. Přátelé, já jsem tady natočil řadu scén, které jsem si připravil a chci porovnat s filmem. Myslím si, že to místo je opravdu perfektní, a hlavně v ohledu toho, že je takřka identické, vypadá velice podobně a hlavně si myslím, že tady se takřka zastavil čas. Hlavně co se týče toho samotného domu a toho okolí. A pokud se sem vydáte, tak budete příjemně překvapeni. Samozřejmě není možné se dostat na ten dvorek nebo nikam dál, ani bych to nedoporučoval, protože je tam branka a je to samozřejmě soukromý pozemek, takže tam bych nevstupoval, ani to nedoporučuji vám, ale na to místo se tady podívat určitě můžete a hlavně takhle v té zimní atmosféře to vypadá takřka úplně stejně jako v tom filmu. Já jsem z toho místa rozhodně nadšený, protože jsem vůbec nečekal, že to bude tak autentické, tak podobné a jsem rád, že se mi podařilo to místo takhle zachytit na kameru a uložit nějaký ten duch toho filmu, tu atmosféru takhle jako v videospomínku. Ještě se pro vás pokusím zabrat záběr, kde se loučí major, nebo jako má hodnost ten hlavní hrdina, kterého hraje Miroslav Donutil, a loučí se s ruskými přáteli, s Borisem a Tamarou, nebo jak se jmenovala, doufám, že si to taky pamatuju správně. Tak to by bylo tady někde přímo před tím domem. Tady takhle někde za mnou zkusím najít zase podobný úhel a zase si to prostřihneme s filmem, ať to srovnáme realita versus filmové záběry. A to si myslím, že mohlo být někde tady, tady takhle někde se loučili, tady mohlo být to auto. Samozřejmě teď se podívejte, ten plot je tady zarostlý, nebo oba ty ploty, takže není tady tolik vidět na ten samotný dům, na tu vilku, ale jinak to místo si myslím, že vypadá velice podobně. Ну, опаздываем, ну, опаздываем, быстренько. Не успеем, Борис. Další místo, na které jsem se vypravil a chci pro vás najít, je pouhých 200 metrů od té ulice, kde jsem byl, od té ulice Schodová. Takže sem dojdete asi za 2 minutky. A je to místo, kde na motocyklu jela Jindra. A je to taky záběr ze zasněžené ulice. Doufám, že to místo bude vypadat podobně. Pokusím se zase najít a za chvilku se vám ohlásím. Pelíšky se staly takovou každoroční tradicí, si myslím, pro většinu z nás, kdy si pustíme na Štědrý večer 3 oříšky pro Popelku a hned potom pelíšky. Já sám se vždycky na ten film těším, přestože jsem ho viděl už nesčetněkrát. Ten film je velice úspěšný a byl úspěšný už i v kine, kde na něj přišlo více než 1 000 000 diváků a již v té době vydělal přibližně 62 milionů korun, takže se jedná rozhodně o jeden z nejúspěšnějších českých filmů. Přátelé, jsem dorazil na místo, které jsem vám chtěl ukázat, a to je místo, kde Michal potkává Jindru, a bylo to takhle tady za mnou, myslím si, že přesně tady. On tlačí to kolo, má vánoční stromek, Jindra je tam s Alienem, nebo jak se jmenuje, na motocyklu a tady vlastně dochází také k takové té potyčce, kdy on jede na tom kole a potom vlastně je Michal z toho kola schozen, a když kolem něj projíždí vlastně na tom motocyklu. Tak to bylo tady, zase si to srovnáme přesně s těmi záběry z filmu. To místo se opět nezměnilo, je takřka úplně identické, a žádné velké změny, co se týče třeba úpravy tady ulice, plotu a podobně, takže má to tady pořád to kouzlo, pořád ta podobná nebo stejná atmosféra jako z filmu, a myslím si, že i teď je tady toho sněhu mnohem víc, než bylo ve filmu, takže je to mnohem více zimní a myslím si, že ta celková atmosféra je perfektní. Tady odsud přijíždí Michal. Tady se vlastně potkávají a tímto směrem pokračují. Když spát, ti polibek dá, tak jako já, do
Ahoj. Takhle tady pokračoval Michal na kole, tady podél toho plotu, jak můžete vidět, je pořád úplně stejný. A jak to tak vypadá, tak tady je zároveň ta branka, kde Michal padá, kde ho vlastně skopli, nebo kde byl skopnutý z toho kola, a na motorce pokračovali tímto směrem tady nahoru a Michal se vlastně válel potom na zemi tady takhle za mnou. Je to docela podobné to místo pořád, nějak zásadně se nezměnilo. Koukal jsem, že malé úpravy jsou tady u té branky, protože ta byla asi docela stará, ale mám takový pocit, že i sloup veřejného osvětlení tady v těch místech někde, tak je pořád na podobném místě a celkově ten dojem z té ulice vypadá dost podobně. Jediná věc, co to trošku kazí oproti tomu filmu, tak jsou tady zaparkovaná auta. Já si myslím, že je to další skvělé filmové místo, které se zachovalo tu dobovou atmosféru a rozhodně stojí za návštěvu. A najdete ji na ulici Fabiánova a před Cibulkami. Přátelé, já jsem ušel asi 3 kilometry, to znamená pár desítek minut chůze v rámci tady toho kopcovitého terénu na Praze 6. A dorazil jsem na křižovatku ulic u Senopsu a u Malvazinek. A podívejte se přímo za mnou. Myslím si, že možná už takhle částečně byste mohli poznat to místo. A je to místo, kde ve filmu se nacházel domov dětí a mládeže. Myslím, že to byl domov dětí a mládeže 1. máje. Tak nějak se to jmenovalo. A teď je to tady. Ještě se podívám, rehabilitační klinika Malvazinky. Stojím takřka přímo před bránou. Tady je takhle ta brána. Udělám vám samozřejmě zase lepší záběry. Poprvé se setkáváme tady s tím domovem mládeže asi v 7. minutě filmu. Já se tady porozhlednu kolem dokola a zkusím najít zase místa, kde si to srovnáme s těmi filmovými scénami. Mládež nám tu dělá něco pro své zdraví. No, tak předložte své kuřácké legitimace, děti. Přímo někde tady za mnou byla ta lavička u vrátnice, kde si vyzvedával Lien balík. A ta lavička už tady samozřejmě není. To místo dostalo trošku změny, maličko jiné. Především hlavně koukám na tu vegetaci, ta je vzrostlejší, takže si nejsem jistý, jestli ty záběry, které tady ještě chci udělat, to znamená z boku, jak tam lidé sledovali film, který se tam na balkoně promítal, tak jestli ty záběry budou podobné nebo použitelné, doufám, že jo. Ale jinak to místo má dost podobnou atmosféru a je tady docela ruch. Pořád chodí někdo tou vrátnicí sem a tam, protože je to nějaká tady klinika, jak jsem zmiňoval, ale jinak si myslím, že to tady bezpečně poznáte. A tady někde v těch místech byla ta lavička, to už tady samozřejmě není, ale jinak se podívejte, vypadá to tady docela dost podobně. Ještě vám ukážu, jak vypadá nejbližší okolí, jak vypadá ten roh ulic. Není tady nějak moc velký provoz a pokud byste si chtěli udělat filmovou procházku po těch místech, která jsme navštívili dosud v rámci tohoto videa, tak je to docela snadná a příjemná procházka. Já se ještě přesouvám na bok tady, protože ten balkon, na kterém se promítalo, tak ten je tady pořád. A myslím si, že to místo už tak nějak vidím, kde by to mohlo být, ale vidím tady nějaké změny, takže to úplně asi identické nebude. Tady můžete vidět u těch oken, jak svítí, tak tam je ten balkon, kde Alien promítal. Já si myslím, že přibližně teď, takhle když si stoupnu sem k tomu plotu, tak stojím na místě, kde stály lidé a dívali se na to promítání filmu, někde tady v těchto místech. A když se otočím, doufám, že to uvidíte, tak tady za mnou, já to zkusím samozřejmě zase vzít trošku lépe a bez mě, tak tady někde, tady v těch místech by mohl být ten balkon a tady z toho podobného úhlu se lidé dívali na to plátno, jak Alien promítal. A když se na to podívám teď konc, jak to vypadá teď v reálu, tak i kdyby tam to
tak i kdyby tam to plátno bylo, tak bychom ho moc neviděli, protože ta vegetace už je docela dost vzrostlá, takže tady z toho úhlu bychom to sledovat nemohli, ale pokud se tak nějak pro ilustraci přesunu tady trošku bokem, tak třeba tady takhle z toho boku si myslím, že by to šlo. Tady takhle za mnou si myslím, tady někde v těch místech je ten balkon, takže třeba tady odsud bychom to sledovali teď za současnosti. Přátelé, ještě pro představu, myslím si, že ti lidé mohli stát někde tady, takhle někde u té zítky. Máš lístek? A dívali se přibližně takhle tímto směrem. Tady za těmi stromy, tam je ten balkón a já vám to ukážu, když se tady přesunu. A někde takhle tady vlastně bychom se dívali teď za současných podmínek, současných okolností, ale to je přesně ten balkon, kde promítal Alien a díval se na ten film. Těch scén v rámci filmu se natáčelo hned několik, takže tady na tom místě se během filmu ocitneme hned několikrát. Já bych ještě zmínil jednu scénu, která si myslím, že je taková oblíbená, vtipná, nebo já ji mám rozhodně ve velké oblibě. A to je, kdy tady vlastně Michal s ostatními kouká zase na další promítání a jde jeho máma s tátou, a to znamená Simona Stašová a Miroslav Donutil. A někde tady takhle za mnou, teď mě uvidíte hůř, ale někde tady takhle za mnou u té lampy je branka. Ukážu vám to samozřejmě zase lépe. A tam vlastně zpozoroval Michala a začala tady taková ta naháněcí scéna, kdy tady kolem toho auta vlastně Miroslav Donutil běhal a snažil se toho syna ve filmu vlastně dohnat a on ho prostě, ať mu nedělá tady prostě ostudu a scény. Tati, prosím tě, nedělej mi ostud. Bože. Dobře, tak si o tom promluvme jako chlap s chlapem. Takže to je další scénka, která se natáčela tady. Ta branka je víceméně pořád podobná, to místo taky, a i ta lampa je v podstatě na stejném místě. Takže to si myslím, že velice snadno poznáte nebo poznáme. Takže další část, na kterou se společně podíváme, a jsem rád, že jsme ji objevili. Přibližně nějak takto tady někde stála Simona Stašová s Miroslavem Donutilem a můžete vidět, že to místo je v podstatě úplně identické, když to srovnáme s filmem. Takže z toho mám radost, že se podařilo najít další místo, další lokaci, která je velice podobná a má tu, řekl bych, úplně, dá se říct, identickou atmosféru. Branka a plot ještě jednou, protože ta se ve filmu objevuje právě během té scénky, kde se snaží otec dohonit toho svého syna, a tady právě u té branky to je taky ta vtipná scéna, kdy vlastně Michal tady to přelejzá, přeleze to za ním vlastně a pan Donutil se snaží taky přelézt ten plot a potom utíká zase Michal tady těmi vrátky. Takže to je další místo, na které jsem se chtěl podívat ještě z trošku jiného úhlu, protože si myslím, že to za to určitě stojí. A nějak takto by to místo mohlo vypadat ve filmu. Tady přelézá Miroslav Donutil plot, kde se zasekne a Michal utíká touto brankou pryč. To by bylo tady od té rehabilitační kliniky na Malvazinkách už úplně všechno. Musím říct, že tohle místo mě taky nadchlo. Jsem opravdu příjemně překvapen, jak to tady vypadá a že to vypadá vlastně takřka identicky, jako známe z toho filmu. A v rámci přesunu po Praze se sem snadno dostanete tramvají, můžete i autobusem. To spojení je sem dobré a myslím, že si užijete zajímavou procházku, protože jsou tady pěkné výhledy, je to klidná část Prahy a taková zajímavá vilová čtvrť, takže pokud byste si sem chtěli udělat výlet, tak nejenom za filmovými místy se to vyplatí. Přátelé, tohle bylo poslední místo, na které se dneska společně podíváme. Já tak nějak tuším, že mi možná budete psát, že těch míst ve filmu je víc. Máte pravdu? Uznávám, že těch míst je mnohem víc. Měl jsem pro vás ještě připravenou fakultu tělovýchovy a sportu Univerzity Karlovy FTVS, ale vzhledem k tomu, že dneska je 22. prosince 2023 a je to 24 hodin přesně od útoku střelce na Praze, tak Univerzita Karlova FTVS celý areál uzavřela, nebylo možné se tam dostat. Ptal jsem se správců a řekli, ať to zkusím po novém roce. S ohledem na tyhle ty události, k tomu nemám samozřejmě žádný komentář, tohle všechno musí počkat
takže na další filmová místa se třeba podíváme později. Samozřejmě se natáčelo také v Prokopském údolí, tam jsou ty lokality, kde vypráví vlastně policista o situaci, kdy měli za úkol sestřelit toho člověka, který tam jel. Myslím si, že je to taky oblíbená známá scéna, do budoucna se tam určitě taky podívám, takže nemusíte mít strach, ta filmová místa z Plíšku vyčerpána ještě nejsou a samozřejmě se na to můžeme podívat zase v trošku jiném kontextu, v trošku jiné roční době. Závěrem každé epizody tradičně hodnotím ta filmová místa, dávám jim hodnocení, jestli to stojí za to, jestli stojí za návštěvu. Řada z vás už mi psala, že vždycky tipujete, jaké to hodnocení těm místům dám, což mě těší a můžete tipovat opět. Ale pokud jste viděli celé video, tak si myslím, že asi tušíte, že jsem z těch míst docela nadšený, protože vypadají skvěle, ta atmosféra je úplně srovnatelná s tím, co známe z filmu. A tady nemůžu dát jiné hodnocení, než úplně to maximální, to nejlepší, to znamená 5 z 5. Ta místa za návštěvu rozhodně stojí, pokud si uděláte výlet, naplánujete si ta místa v mapě, podle toho, jak já jsem třeba šel ve videu, tak si můžete udělat velice pěknou procházku, stihnete to během třeba jednoho odpoledne a ta místa jasně poznáte, jsou jasně rozpoznatelná a jak jsem říkal, vypadají takřka úplně identicky i po tolika letech od natáčení toho filmu. Takže tohle to můžu rozhodně doporučit, mně se to moc líbilo, doufám, že jsem vám tu atmosféru těch míst přenesl i k vám a že jste si užili zase nějaké zajímavosti týkající se tohoto oblíbeného filmu. Přátelé, a to už je takřka úplně všechno k tomuto videu, jsme na samotném závěru. Já vám moc krát děkuju, že videa sledujete. Díky moc za vaši přízeň, vážím si toho, přestože tento kanál je starý přibližně 2 měsíce v době vydání tohoto videa, tak si myslím, že už má řadu příznivců nebo fanoušků, mám z toho skutečně radost. Přátelé, pokud se díváte na toto video v době Vánoc, předpokládám, že ty Pelíšky si všichni pouštíme právě v tomto období, tak vám přeju krásné Vánoce. Přeju vám hodně zdraví, štěstí, lásky, spokojenosti a hlavně doufám, že ten svět bude takový mírumilovnější a lepší, že těch negativních zpráv, kterých jsme si letošní rok poslechli docela dost, takže jich bude méně. Díky moc za vaši přízeň a budu se zase na vás těšit u dalších videí, která připravuju. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak nezapomeňte tedy dát like, odběr nebo mi napište komentář či zprávu. Filmový turista je také na dalších sociálních sítích, ale tohle to už všechno víte. Mějte se krásně, přeju vám krásné Vánoce, anebo prostě jakýkoliv jiný den, ve který se na toto video třeba díváte. A těším se na vás u dalších videí, která vyjdou zase brzo. Nezapomeňte, že vždy v neděli a snažím se tak nějak nepravidelně ve čtvrtek vlog, kde se věnuju komentářům, které mi napíšete. Tak jo, to už je vše, loučím se s vámi, uvidíme se zase brzy. Mějte se krásně a zatím ahoj.